Určitě v roce 1993 někdo četl ve Foreign Affairs takovou krátkou analýzu Samuela Huntingtona, který mluvil, a ta se nazvala Clash of Civilizations, což je střet civilizací, a on tam narysoval tu linii mezi Ruskem a Ukrajinou jako budoucí linii střetu. A to nebylo napsáno, že tam bude kvůli energii, to je právě kvůli kulturním rozdílům. Takže je to podle mého názoru zásada, která asi pravděpodobně je potřeba vzít v úvahu. I Samuel Huntington se v něčem spletl, já jsem měl tu šanci s ním mluvit a na to téma debatovat, takže musím říct, že vím, o čem mluvím, a i on věděl, o čem mluví. Promiňte ten úvod, protože to byla taková trochu ostřejší debata. Já mám za cíl podebatovat o podobném tématu, jako tady kolega Votápek, i když z mnohem širšího hlediska. A to, co je otázka bezpečnosti, bezpečnostního prostředí, nejenom pro Českou republiku, ale i pro Evropu jako takovou, důležité. Je potřeba říct, že celková situace, která se odvíjí nejenom v Evropě, nejenom kvůli tomu konfliktu Ukrajiny a Ruska, je skutečně velmi rychle se měnící a mění se skutečně dramaticky. Bohužel od roku 1989-1990 a následně po tom, co se rozpadl Sovětský svaz a nedošlo k další válce, v Evropě nastalo takové období maximálního uvolnění a pocitu toho, že se nic neděje, všechno běží v pořádku, Evropa prosperovala, Evropa se dostávala do poměrně dobré úrovně a zapomněli jsme na to, že Evropa je pořád pro spoustu těch států, národů kolem, ať už blíže nebo vzdálené, poměrně přitažlivým kouskem, který může ukousnout. Ale my jsme se mýlili, protože vidíte, kolik vlastně v tom minulém století proběhlo válek na území Evropy, a to, že Evropa byla vygenerovala první světovou válku, druhou světovou válku, de facto i studená válka byla velmi krvavou v tom podstatném a konečném efektu. A bohužel po jejím konci přišly další války už v tomto století. Myslím si, že všichni z nás si pamatujeme velmi dobře, jak vypadal rozpad Jugoslávie. Už bylo mluveno o Osetii, Abcházii v srpnu 2008. Následovala válka, vlastně dvojnásobná, o Náhorní Karabach, která byla také poměrně hodně dlouhá a asi ještě bude pokračovat. A teďka máme Ukrajinu a máme Ukrajinu ve dvou vlnách zase. Máme vlnu, to je první, kolem toho roku 2014-2015 a to, co je momentálně dnes. Takže ani zdaleka nejsme v pozici, že si můžeme říct, že jsme tady v bezpečí a že s válčením nemáme nic společného. Právě naopak. Já jsem připravil tenhle ten krátký citát, který ukazuje na to, že pokud se zanedbá otázky bezpečnosti, vždycky to nakonec skončí tím, že se ten daný stát dostane do nějakého problému. Já jsem vysokoškolský učitel, kde jsem pokračoval po tom, co jsem skončil funkci náčelníka generálního štábu. A tam učíme skutečně jednu zásadní věc. Moc států v tom mezinárodním prostředí se odvíjí na třech pilířích moci. Politice, ekonomice a armádě. Jakmile jeden z těchto pilířů oslabíte, dříve nebo později dojde ke kolapsu nebo k nějakým problémům. A tohleto, to je jeden z citát, který jasně ukazuje, že stát, který může být ekonomicky bohatý a nebude se umět bránit, na to nakonec doplatí a ten pilíř té moci armádní, ten mu bude pochopitelně potom dělat obrovské problémy. Na těchto dvou grafech ukazují, jaké v podstatě po rozpadu Sovětského svazu v Evropě nastoupilo sebe uspokojení. Jak jsme si všichni mysleli, že skutečně jenom prosperita už je před námi a že platí ten konkurent Samuela Huntingtona, Fukuyama, který zase říká, že s koncem válek, s koncem toho bipolárního světa, de facto končí historie a bude už jenom všechno před námi prosperující. Myslím, že Fukuyama se také spletl a spletl se poměrně hodně. V téhle té tabulce, to je tabulka, která ukazuje, kolik se vydávalo na obranu v roce 1991, to je ten rok rozpadu Sovětského svazu, a vidíte, že v podstatě pouze dva státy,
vydávali méně jak 2% HDP na svoji obranu. Ano, byl to konec studené války, v podstatě všichni ještě pořád žili v tom napětí, co se může stát. Ale v tomhletom, tenhleta tabulka, ta ukazuje rok 2014, tady jsou ještě 11 až 15, ale 2014 jsem vyorámoval z jednoho prostého důvodu. Protože 2014 byla ta krize, která se odehrávala na Ukrajině a kdy Ukrajina přišla o Krym a o východní Ukrajinu. A tam, když se podíváte na ty rozpočty, tak jak byly vydávány jednotlivými státy, tak 2% HDP dávaly asi jenom 3 státy, plus pochopitelně Spojené státy americké. Úplně opačný poměr. A v roce 2014 jsme se rozhodli ve Walesu na summitu Severoatlantické aliance, že se vrátíme k tomu, co jsme předtím se zavázali v době, kdy se mimo jiné i rozšiřovala Severoatlantická aliance o první 3 členy Polsko, Maďarsko a Českou republiku, že budeme ty 2% dávat, což mimochodem nejsou procenta, který někdo vypočítal, ale to je odhad, který mluví o tom, jak ekonomiky jsou schopné snášet zátěž zbrojením, případně investicemi do obrany. Protože jsem byl u té diskuze, tak vím, o čem mluvím. Mluvilo se o tom, jestli se vyhodí x miliard anebo x procent. A v roce 2014 totiž Severoatlantická aliance a de facto všichni, ale především Spojené státy americké, prováděli stahování vojsk z Evropy. V Evropě nebyly v té době de facto více jak jedna brigáda armády Spojených států amerických. Také proto reakce, která proběhla v roce 2014 na tu ozbrojenou anexi Krymu a východní Ukrajiny, de facto byla jenom v oblasti sankcí. Protože my jsme skutečně neměli žádné vojenské síly, které by se za Ukrajinu postavily. A tenhle ten graf, nebo ta tabulka, ukazuje, jak se Česká republika chovala k členství k Severoatlantické alianci. A jak jsme i potom byli pořád klidní, až do toho dnešního dne, do toho roku 2022. Podle toho, co jsme slíbili ve Walesu, jsme měli mít už v roce 2024 2% HDP. 10 let jsme snižovali, 10 let budeme zvyšovat. Opak se stal pravdou, protože v tom spodním řádku vidíte, kam jsme se dostávali a co jsme v podstatě nebyli schopni zvládnout. A v roce 2022, což je letos, máme přibližně 1,44. A ani v příštím roce to nebude lepší. Pokud někdo říká, že bude mít 2% HDP v roce 2024, chtěl bych to vidět. Myslím si, že to asi bude hodně složité z řady různých důvodů. Tedy ta naše nečinnost, ta v podstatě vytvořila podmínky pro to, aby se to, co se stalo na Ukrajině, aby se skutečně mohlo stát. Jenomže, když se bavíme o Evropě, když se bavíme i o České republice, a když slyšíte názory některých politiků, že budeme budovat armádu proto, aby armáda bránila teritorium České republiky, to znamená, že bude stát na hranicích České republiky a čekat, až přijde nějaký nepřítel, tak si musíme uvědomit, jestli je skutečně mění dramatické podmínky bezpečnosti. Já tady pouze ukazuju na to, nebo chtěl bych ukázat, co říká v současné době nová doktrína Spojených států amerických, která byla přijata v roce 2022 v říjnu. Dneska je říjen 2022, jenom připomínám, že to je teď v těchto dnech přijatá doktrína, kdy Spojené státy americké v zásadě říkají, že hlavní jejich cíl je, aby se zabránilo agresi Čínské lidové republiky, Ruska a dalších států, že se musí posilovat ostrašování vůči Čínské lidové republice, jako se rychle blížící nebezpečí, se kterým se Spojené státy americké střetnou. Jinými slovy, Evropa není pro Spojené státy prioritou priorit. Ale to už říkali ti strategové ve Spojených státech amerických dávno. Já jsem studoval 93-94 vysokou válečnou školu v armádě Spojených států amerických, kde jsme tenhle ten problém už řešili. Už tehdy Američané říkali, Evropa, Rusko, není náš problém.
Rusko prohrálo studenou válku, Rusko není tak silné, aby mohlo někdy v budoucnosti ohrozit Spojené státy americké vážně, mimo toho jaderného potenciálu a raketových vojsk, které má k dispozici. A naším největším problémem je zvyšující se ambice Čínské lidové republiky Číny a budoucí konflikt, který se pravděpodobně spustí pokusem Číny o znova zpátky připojení Tajvanu. Tohleto jsou priority, které ona strategie definuje. Ten závěr tedy zní, že do budoucnosti, pokud bude nějaký zásadní problém, a pokud bude v problém, řekněme tomu, v horizontu 10 let, tak nemůžeme čekat to, že Spojené státy americké svoje největší síly a největší a nejvýkonnější zbraňové systémy pošle do Evropy řešit evropský problém. Také proto Američani říkají, chce-li Evropská unie mít svoji vlastní obranou doktrínu, své vlastní ozbrojené síly, dělejte to, protože to jednou budete potřebovat a my vám nepomůžeme. Pro Čechy, tak jak jsme takoví, kteří vždycky na všecko čekáme až na konec, ten mám poznámku, spoléhat se sami na sebe, protože to je záruka naší prosperity a zároveň být spolehlivý spojenec. Protože to je záruka toho, že až my budeme někdy potřebovat, tak ten někdo potom pomůže nám. Nemůžeme si myslet, že budeme neustále pořád hrát takovou obojakou hru a když někdo bude potřebovat, takže řekneme, hele, musíte nám pomoct. Každý, kdo jsme byli ve vysokých pozicích, víme moc dobře, jak se v kuloárech vyjednává, jak se v kuloárech debatuje. To, co slyšíte v těch televizích, v těch formálních a diplomatických sděleních, to je jenom, aby se něco řeklo. Ta realita, ta se říká někde úplně jinde. A tam jsme slyšeli velmi často hodně ostrou kritiku. Ale nejenom my samozřejmě. A já jsem si udělal takovou hloupou poznámku. To, co řekl král Miloslav v pohádce Pyšná princezna, pamatuj si, ševče, na nikoho se nepovyšuj a před nikým se neponižuj. A pokud tohle to budeme dělat a takhle se budeme chovat, tak si myslím, že budeme pořád a do budoucnosti stále více tím spolehlivým spojencem a váženým přítelem. Někdy to tak není. Tohle jsou hrozby, se kterými se můžeme setkávat v nejbližší době, ale ta nejbližší doba je horizont možná 20, dokonce až 30 let. Ty pohyby v politice ty se odehrávají, takže někdy nejsou ani přímo vidět. Rusko už bylo diskutováno, Čína se svými ambicemi bez jakékoliv debaty. Zdroje, které vychází z konflikt mezi jednotlivými státy, Severní Korea, Irán, Irák, Afghánistán, ale já bych chtěl upozornit na něco, co se velmi málo diskutuje v Evropě. Lépe řečeno, alespoň teda neveřejně. A to je problém, kterému se říká Turecko-Řecko. Já tam se potom ještě k tomu zpátky vrátím. To vůbec není jednoduchá záležitost. A je potřeba se tomu skutečně maximálně věnovat. Bude nás určitě ovlivňovat pořád řada těch vnitrostátních válek. Ať už to je Afrika, ať je to Střední východ, dokonce i Latinská Amerika. Ale buďme si vědomi toho, že si máme dneska vojáky v Mali, tak tam nejsou proto, protože to chtějí jenom Francouzi, ale protože celý Sahel je tak nebezpečná oblast, že se může stát, že ta migrační vlna, která se znova rozejede, a myslíme si, že asi už začala, tak neohrozí pouze západní Evropu a nebudeme se dívat na to jenom my, protože zkrátka to se týká Francie, Velké Británie, případně dokonce Německa, ale bude se to týkat i České republiky. Buďme si vědomi, že taková situace existuje a že i ti migranti jednou zjistí, kde je Česká republika, že i v České republice se dá docela dobře žít. Humanitární krize, které mají svůj podíl v globálním oteplování právě na základě válek, nedostatek vody a podobně, to je zase zdroj toho, co my říkáme ty migrační vlny, co může rozbít Evropu a co může rozložit Evropu i zevnitř, což je jeden z velkých problémů. Ony zbraňové systémy, které jsou v současné době velmi často diskutovány, myslím, že otázka Iránu je pro vás nejvíce diskutována, ale bude se pořád využívat více nových technologií, zejména těch kybernetických, protože když se někdo s vámi baví o tom, co to je hybridní válka,
tak řada lidí mluví, hybridní válka rovná se třeba právě kybernetický útok. Hybridní válka je válka, kterou máme dávno za sebou, se kterou moc dobře máme dobré zkušenosti. Mimochodem, rok 1936 až 1938, no to byla skutečně hybridní válka vůči Československu a používání některých nástrojů destabilizace menšiny, která byla na obvodě České republiky 3milionová německá menšina. Ale když jsme v roce 2008 až 2009 bojovali za to, a vůbec se to nestydím, aby byl v Čechách radar v Brdech, protože to byla skutečně otázka zajištění té protiraketové obrany i České republiky, tak Rusko proti nám rozjelo takovou kampaň, že víc jak 70% veřejnosti České republiky se vyjádřilo proti tomuto radaru a začalo srovnávat 500 amerických vojáků, operátorů, kteří by sem dojížděli na jednotlivé směny z Grafenwehru a pak se vraceli zpátky, se 73 tisíci sovětských vojáků na území Československa. Američani to pochopili, že tady asi cesta není a proto nakonec potom proti raketový radar v Čechách zrušili. Dneska je v Rumunsku Putin, který to mimo jiné také organizoval, tak nakonec za to doplatil mnohem víc, než kdyby to bylo v Čechách. Náš primární zájem jako Evropy je samozřejmě vyřešit vztah k Rusku. Já se k tomu nebudu zpátky vracet, protože bych opakoval to, co už jste řekl kolega Votápek. Jenom bych se zastavil u tématu, který je podstatný pro to, a také tady padlo, zda může dojít ke konfliktu mezi Ruskem a Severoatlantickou aliancí. To je to, že se Rusko nezastaví, bude útočit na pobaltské státy, případně na Polsko, když Rusové udělali v roce 2017 cvičení Západ, 2017, tak Poláci zblbli a vymysleli, že Rusové chtějí prorazit ten suvalský průsmyk mezi Kaliningradem a Běloruskem. Normální běžná kalkulace je potřeba skutečně vzít racionálně v úvahu, protože kdyby se tak stalo, tak Rusko nemá takovou sílu, aby bylo schopné válčit se Severoatlantickou aliancí. To je možná na podporu toho, zase abychom nedělali moc velkou aféru, nebo aby jsme tady neznervozňovali veřejnost tím, že Rusové přepadnou pobaltské státy, přepadnou Slovensko, pokud by obsadili Ukrajinu. Ukrajinu neobsadí, to je logický, ale to téma, které se vede, je potřeba se podívat z čistě vojenského hlediska. Když sovětští generálové v době studené války, kdy byla rovnováží stav mezi Slovenskou aliancí a Varšavskou smlouvou, nikdy nesouhlasili s tím, aby došlo k přechodu od té studené k horké válce, tak proč by to udělali dnes, v době, kdy je ruská armáda v troskách a kdy je zcela zřejmé, že i obyčejné poměry sil nejsou 6:1, ale jsou vícenásobně, 10 a vícenásobně ku 1, to 1, to je Rusko. Takže buďme zase trochu seriózní v těch diskuzích a nedělejme kolem této otázky zbytečně moc velký hluk, protože je to na nás, zda se něco takového může odehrát anebo se nemůže odehrát, protože jenom kdyby došlo skutečně k tomu, že by mělo dojít k nějakému ozbrojenému konfliktu mezi Ruskem a Sovětskou aliancí, tak to je naše selhání. Tak, jako jsme selhali v roce 2008, kdy Rusko přepadlo Gruzii, lépe řečeno, Gruzie se nechala vyprovokovat. V roce 2014, kdy jsme neměli sílu cokoliv udělat na to, aby jsme ochránili Ukrajinu. Když bude taková situace do budoucnosti, pak je možné, že si něco Rusko dovolí. Pokud budeme ale skutečně velmi dobře připraveni, tak Rusové půjdou tak daleko, jak to bude možné a jak jim dovolíme my. Ale zase je potřeba vidět jednu věc, a to je, že když jsem zmínil hybridní válku, tak Rusové, i kdyby prohráli tu válku na Ukrajině a byli zatlačeni zpátky za hranice před rokem 2014, já si jsem úplně jist, i kdyby se rozpadl Sovětský svaz, Rusko, promiňte, tak stejně tam budou síly, které budou pořád tendenci k tomu, aby to impérium rozšiřovali, anebo alespoň udržovali v maximální možné míře svůj vliv.
A všechny ty nástroje té hybridní války lze používat i v takovýchto podmínkách. Destabilizace, diverze, kybernetické útoky, útoky na kosmické prostředky. Jednoduše tady je celá škála, která bude dokonce těžce identifikovatelná, zda to provedli Rusové nebo ne. Momentálně údery na ten plynovod Nord Stream 1 a polovinu Nord Streamu 2. A myslím si, že bychom si měli uvědomit, že to, co se stalo ve Vrběticích u nás, byl v podstatě vojenský útok na Českou republiku jako suverénní stát. I když někdo z některých politiků mluvil o tom, že se jedná o státní terorismus, ale on to byl vojenský útok ve skutečnosti, po čeho provedli vojáci. Co bude vždycky asi paritou, a to budou zkrátka jaderné zbraně. Ale pokud se bavíme o jaderných zbraních, tak rozlišujeme strategické jaderné zbraně a taktické. Já nevěřím tomu, že by Rusové použili strategické jaderné zbraně. Odpálení raket strategických jaderných zbraní neidentifikováno předem například tím, že oznámí Spojeným státům americkým, že odpálí raketu, tak to okamžitě znamená odezvu a obrovské nebezpečí vzniku třetí světové války. To není žádná legrace, tam už v určité fázi začínají fungovat mechanismy, které se jenom velmi těžce zastavují. Ale debata o taktických jaderných zbraních si myslím, že je možné ji otevřít, ale také je potřeba velmi logicky o nich uvažovat. A protože už o tom mluvil kolega Votápek a mluvil o té eskalaci k deeskalaci, tak se k tomu nebudu vracet a nebudu o tom momentálně mluvit. Co je naším problémem v oblasti bezpečnosti? A je to problém jak Evropy, tak České republiky, a to je naše nejednotnost. My nejsme schopni vytvořit jednotný názor i v oblasti bezpečnosti, což je jeden z základních aspektů suverenity, kterou musíme udržovat. Jako příklad lze použít premiéra Orbána, kdy Orbán dlouhodobě se staví na stranu Ruska a celou tu frontu, kterou máme momentálně dneska a která je podporována téměř všemi státy Evropské unie, tak Orbán ji vždycky naruší. Ale Orbán má k tomu určitý důvod. Nejenom to, že jsou to otázky energií a ceny za energie, ale Orbán v jednom je v konfliktu s Ukrajinou. A to je maďarská menšina na Ukrajině. Ještě než došlo k tomu, že se začala prohlubovat krize mezi tou ruskou menšinou na východě a ukrajinskou vládou nebo ukrajinským státem, tak už v té době už byla v konfliktu maďarská menšina v té oblasti přiléhající k maďarským hranicím. Pravděpodobně to je pro něho určitý nějaký moment, ta ochrana maďarského národa, který je z velké části mimo území Maďarska, ale ten důsledek je pro nás poměrně dost nepříjemný. Ale není to jenom Orbán. Tady mám citaci Krečmera, to je premiér sousedního Saska, který de facto řekl už někdy v červnu, ne, 2. srpna, že je vlastně potřeba zastavit válku na Ukrajině a věnovat se spíš té ekonomii, aby ta ekonomika nezlikvidovala Evropu, protože sankce, které jsou vynakládány, mají i ten opačný efekt. Němci si to pochopitelně řeší, ale je to neustále pořád něco, co tam je. A o Schröderovi si myslím, že není vůbec žádná debata a ta nová úřednická vláda v Bulharsku, to je rovněž něco, co asi bude mít i také nějaký vývoj. Co se týká debaty o tom, co můžeme očekávat z Ruska, já si myslím, že bych se zpátky opakoval to, co už řekl tady kolega Votápek. Jenom bych připomněl, že ačkoliv se cokoliv stane, myslím si, že je Rusko schopné akceptovat ztrátu území Donbasu, Chersonu a téhleté části, kterou dobili po roce 2014 a po 24. únoru tohoto roku. Ale co je zásadní a co se 100% stane skutečně obrovským problémem, to bude Krym. A tam si to musíme velmi dobře zvážit, jakým způsobem a co budeme muset dělat, protože tady to bude chápat Rusko jako skutečně ten
Fatherland Ruska, to znamená ruské historické území, nehledě na to, o čem tady už bylo zase řečeno. Tohleto si dovolím přeskočit. Jenom si připomenu jednu věc. My se bavíme o Ukrajině, válce na Ukrajině, bavíme se o tom, co se může stát v budoucnosti. Já bych jenom chtěl upozornit, že Rusko má jeden zásadní problém, který se ale dotýká řady dalších států, Spojených států amerických, Kanady, Dánska, Norska a samozřejmě je součástí Rusko. A to je to, co se stává po tom, kdy se globálním oteplováním stává přístupným i ten prostor poblíž severního nebo v severního domě oceánu a kdy se potenciálně stane těžitelných ropa a plyn, která v tomto prostoru pravděpodobně je. Energetici asi určitě ví, že se říká, že tam je skoro až 1/3 odhadovaných zásob, které ještě nebyly objevené. A ten konflikt tam skutečně probíhá. Zatím teda naštěstí není ještě v takové nějaké ozbrojené verzi. Tenhle ten člověk, což je vědec Artur Schillingarov, který aby dokázal, že tenhle ten Lomonosův hřbet je de facto ruský, nebo ruská část toho pevninského šelfu, která patří pod ruské území a tudíž, že tam platí námořní právo, ale v tom jejich výkladu, se ponořil do těch asi 4,5 kilometrů, aby tam zapíchl ruskou vlaječku. Samozřejmě odebrali nějaké vzorky, aby dokázali, že to skutečně je geologicky propojené území. Nicméně celé toto území je tím územím, které někdy v budoucnosti, možná za 50 let, bude terčem nebo bude tím centrem pro možná až ozbrojený konflikt. Oni totiž Rusové, ten obrázek tady sice nemám, už dneska obnovují ty vojenské základny, které byly poblíž severního, nebo v severního domě oceánu, poblíž severního pólu. Dokonce Putin jednu takovou základnu, která se jmenuje Severní čtyřlístek, navštívil, aby dokázal, že skutečně ta základna je připravena k tomu, že bude bránit ruské území. Rusové tam provádí vojenská cvičení, provedli například výsadek téměř 1000 vojáků, parákový výsadek, poblíž severního pólu, aby dokázali, že takovou schopnost mají. A když se do budoucnosti začnu bavit potom o Číně, tak v roce 2018 provedli Rusové cvičení Východ 2018 společně s Číňany a Mongolci, ale část severního ledového oceánu tam provedli společně s Číňany těmi svými vojsky, cvičení, které mělo za cíl provést daleký přesun v těchto severních oblastech. A nyní k tomu, co se ukazuje jako jeden velký a stále se prohlubující problém, a to je Rusko-Turecko. My evidujeme krok za krokem, přibližující se ten vztah mezi Ruskem a Tureckem. On má svoji historickou, pochopitelně také paralelu, ale dlouhodobě Turecko potom, co bylo odmítnuto z Evropské unie, tak se vlastně obrací k tématu, budeme regionální velmoc. Regionální velmoc znamená, že si budeme budovat vlastní pozici a nebudeme vždycky brát respekt k tomu, co nás momentálně nezajímá nebo nás to zatěžuje. Takže v minulosti, mimo jiné, bylo to hodně diskutováno, Turecko se rozhodlo, že si koupí ruský systém protivzdušné obrany S-400. Každý, tady jsou asi nějací bývalí vojáci, takže všichni moc dobře ví, že ten, kdo ovládá tento systém, tak ovládá systém navádění a že není tak velký problém z toho systému navádění vytáhnout ty informace, které tam jsou zašifrovány těmi programátory a že například, kdyby Turci použili S-400 proti ruskému letadlu, tak tam ta S-400 nedoletí zkrátka, ta raketa. Odpověď Spojených států amerických byla, nedostanete F-35. No nemůžou ji dostat, protože ten systém protivzdušné obrany je tak integrovaný, že přenos těch informací je skutečně tak zásadní, že zase ty informace, které by procházely přes ty naváděcí systémy S-400, tím, aby se mohly dostat Rusové do těch systémů dalších, které například mimo jiné vytváří ty podmínky pro použití F-35.
Uvidíme, jak se to vyřeší, a zatím to nevypadá zrovna slibně. V současné době, já jsem použil zase poslední debatu, která tady proběhla, nebudu mluvit o tom, že Rusko a Turecko v Sýrii měli vzájemnou dohodu o tom, jak tam používat svá vojska, nehledě na to, že Turci sestřelili ruské letadlo, ale i to nakonec byli schopni vyřešit. 13. v Astaně proběhlo jednání s Putinem a Erdoganem, kde se domluvili na poměrně dost významných věcech. Pochopitelně vývoz ukrajinského obilí, standard, to je správné, ale Erdogan zajistí, že se omezí sankce vůči Rusku, mimo jiné vývoz ruského obilí a hnojiva, což je pro Rusy poměrně dost významné. Putin s Erdoganem debatoval o tom, navrhl mu, a Erdogan už o to stojí řadu let, aby se Turecko stalo novým centrem dodávek zemního plynu. Víme, že máme ty Nord Streamy, které byly směřovány do Německa a v této části Německo mělo být tím distributorem, ale potom, co se nepodařilo zajistit ten South Stream, tak se postavil Turkish Stream, který de facto zajišťuje přepravu plynu do Turecka. Turecko je z velké části závislé na ruském plynu. Takže ať si dělají, co chtějí Evropané, budou dostávat ruský plyn přes turecký hub, což je pro Turky docela významné. Rusko pokračuje ve výstavbě jaderné elektrárny v Turecku, potom se střelení toho letadla Rusové řekli, že zastaví tu výstavbu, pak se domluvili a staví se dál. A Putin navrhl, že se postaví další elektrárna, což by zase samozřejmě zvýšilo ty vztahy mezi Ruskem a Tureckem. Tohle je poznámka na téma tureckého a řeckého potenciálního konfliktu. Já jsem byl ve funkci NGŠE 98-2002. Každých půl roku jsme řešili konflikt mezi Turky a Řeky. A nebylo to jenom to, že se někde pohádali nebo někde někomu nafackoval. Bylo to proto, že se, dejme tomu, se střelilo letadlo jednoho nebo druhého. Občas zahynul i nějaký třeba pilot, případně nějaký námořník. Řešilo se to vždycky poměrně dost nevýhodně, vždycky v tom byly nějaké problémy, ale když jsem byl v Řecku na oficiální návštěvě, tak jsem přijel na letiště a tam bylo řada letadel. Říkal, na co to máte? To vás musí strašně zatěžovat. A ty Řekové mi řekli, no to je proti Turecku. Uvědomíme si, jak je tam složité prostředí. A to, že se Turecko a Řecko stalo v roce 95 členem Severoatlantické aliance, to bylo proto, aby se tohleto jižní křídlo utlumilo. Zatím se to daří, ale je to někdy velmi složité. Turecko má jeden zásadní problém, a to je tahle ta smlouva z roku 2022, kde se při rozpadu Osmanské říše po první světové válce dostali přidělené ostrovy Řecka de facto opravdu do bezprostřední blízkosti Turecka. Turkové dneska říkají, to jsou naše ostrovy, my na to máme právo. Pořád se tam kolem toho děly nějaké věci, ale všechno se zesložitilo v okamžiku, kdy se začalo zjišťovat, že v tomto oblasti je pravděpodobně poměrně hodně vydatné naleziště plynu a ropy. A najednou máme dva problémy. Ten první problém, vyznačen tím modrým rámečkem, a to je území, o které si říkají Turci, ačkoliv teoreticky teda není jejich, protože to území, které platí pro tu dominanci na moři, je dáno těmi ostrovy, které jsou tak blízko Turecka. A tohleto je zase problém Kypru. A došlo to tak dalece, že v roce 2020 Turci vyslali průzkumnou loď, která měla zkoumat ty možná kvalitní ložiska v této oblasti. A protože už tam docházelo až téměř k vojenské konfrontaci, tak ta průzkumná loď byla doprovázena vojenskými námořními silami. Ale Řecko pochopeně také odpovědělo a došlo tak daleko, že se začaly štěpit i státy Severoatlantické aliance. Takže na podporu Řecka proběhlo cvičení, kde byli hlavně Francouzi a
byli tam Italové, ale Francouzi tam poslali své stíhačky Rafael, které mi demonstrovali, že pokud Turci se nevrátí zpátky z toho území, kde chtěli provádět ten průzkum, takže může dojít k té vojenské konfrontaci. Mimochodem tam k tomu taranování jednoho, druhého válečných lodí skutečně docházelo. A ono to samozřejmě se sklidnilo. Teď mají Turci novou takovouto průzkumnou loď, která je ještě výkonnější. A v současné době, na pozadí toho, co se děje na Ukrajině, se zvyšuje napětí i v této oblasti. Tady se viděli, nebo tady vám ukazuju poslední vyjádření, která měl Erdogan, který se stává čím dál tím víc tím islámským fundamentalistou. On byl vždycky, ale přece jenom v počátku té své kariéry byl poněkud umírněnější. A tady vidíte, zase to bylo normálně běžně deklarováno, jakým způsobem a co vlastně vzkazuje Erdogan Řecku. Jinými slovy, když si něco dovolíte vůči nám, tak my zakročíme i vojensky. Což je jeden z velkých problémů. Tady je zase deklarace toho, jak se chová Erdogan a Turecko k Řecku. To jsou vyjádření, která jsou vázána na vojenské aktivity Turecka. V roce 2020, když si to dobře přečtete, tak co je řečeno? Nebudeme dělat kompromisy a jsme připraveni udělat vše, co je nezbytné, a Turecko si vezme vše, na co má v Egejském a Černém moři právo. To je jasná výhruška. V červnu 2022 tam už řekl, hele, to není žádný žert, nežertuji, mluvím vážně. To jsou vše přesně překlady toho, co říkal Erdogan. Varujeme Řecko, aby se vyhnulo snům a činům, kterých bude litovat a aby se vzpamatovalo. A zase opakuje, že se nevzdá svých práv v Egejském moři. A to bylo na konci toho vojenského cvičení. Takže ta situace je skutečně poměrně složitá a může se stát, že budeme svědky toho, že tam bude skutečně muset Evropa řešit vojenský konflikt. A to vůbec nebude jednoduché. My jsme všichni zahleděni na Evropu, všichni jsme zahleděni na Ukrajinu. Jenomže tady je něco úplně většího. A to, co už jsem naznačil, když jsem mluvil o té nové doktríně Spojených států amerických, protože před námi je jeden velký konflikt, a to je konflikt Spojených států amerických a Číny. Budeme součástí toho konfliktu, nebo nebudeme, a proběhne ten konflikt, nebo neproběhne. My víme, že pokud by se stalo, že tam dojde k nějakým skutečně vojenským aktivitám, takže bude mít obrovský problém nejenom tato oblast, ale Evropa, Česká republika 100% a samozřejmě, že i ten zbytek světa. A ukázal nám to COVID, jak jsme velmi závislí na Číně, vůbec na téhleté oblasti světa, v oblasti těch produkce například polovodičů a podobně. Ale když říkáme, že omezíme vliv, že stáhneme svoje aktivity třeba z Číny a budeme mít třeba výrobu polovodičů tady u nás v Evropě, vůbec to není jednoduchá záležitost. Je to dlouhodobá záležitost a v řadě případů už to nejsme ani schopni udělat. Protože Čína, tak jak tady bylo řečeno, ta už pracuje skutečně krok za krokem, velmi systematicky. Na rozdíl od nás a na rozdíl od Evropanů. Je jenom několik států nebo národů, které mají dobré a dobře připravené strategické experty nebo skupiny strategických myslitelů, vizionářů. Mezi ně patří Čína. A padlo tady jméno Sun Tzu, což je považován za největšího světového stratega, podle kterého se řídíme pořád, ale o tom ani nevím pořádně, kdy žil. Jestli žil 400 nebo 360 let před naším letopočtem a kdo to vlastně byl. Ale známe jeho práci. A Čína, ta se tím řídí. A řídí se skutečně tím, že musí být vždycky jasně stanovený dlouhodobý cíl, který povede k dosažení toho, co je tím přáním té dané politické elity. A to Čína dělá. Nadělá to jenom vůči Evropě. Mimochodem Česká republika měla být jeden čas těmi vstupními vraty do Evropy. Naštěstí se to nepodařilo, ale u nás to stálo poměrně dost hodně a dlouho té debaty, která kolem toho byla. Ale co se začíná ukazovat jako hodně problematické, byť tady
zase bylo řečeno, že Rusko a Čína, že se nemusí mít rádi. Ano, ono to je takový oboustranný vztah, který nemusí pro Rusko dopadnout úplně dobře, ale v současné době nebo v posledních letech se postup zbližování Ruska a Číny stává zásadním. A my jako vojáci se o to bavíme a bavíme se o strategii možného střetnutí, tak pokud by se spojila Čína s Ruskem, tak tam je ten největší problém, se kterým bychom se museli vypořádat. Navrhuji přečíst si a podívat se na aktivity Šanghajské organizace pro spolupráci. Původně ekonomická, dneska evidentně zároveň i vojenská organizace pro spolupráci, která má obrovský potenciál. Zatím se nejsou schopni domluvit mezi sebou a je to dobře. Ale Rusové a Čína tam skutečně provádí společné aktivity. A jenom, že se nás to také týká všechno, to je to, co je zpráva BISKY za rok 2021 a byla vydána v minulých dnech. A tam vidíte, že BISKY právě říká, že jsme všichni zaměřeni na problém s Ruskem, ale Čína, že pro nás představuje to rostoucí komplexní zpravodajské nebezpečí. Takže si to věnujme. Co je tím jablkem sváru v současné době na Dálném východě? Čína tak, jak se stává skutečně tou světovou velmocí a blíží se té velmoci číslo jedna, tak samozřejmě, že potřebuje mít větší prostor a také ten větší prostor chce. A Čína začíná už delší dobu, není to asi otázka jen pro to poslední roku, ale velmi vehementně uplatňovat své právo na Tchaj-wan, zase to je velmi často, a na Jihočínské moře. Proč na Jihočínské moře? To není také bez nějakého smyslu. To jsou zpravdivé ostrovy, občas teda se o tom takhle mluví. Je to vstup do této části Tichého oceánu, kde je námořní přeprava až 1/3 toho obchodu, který vůbec probíhá v této oblasti. A je to 1/3 světového obchodu. Pravděpodobně je tam skutečně obrovské zásoby plynu a ropy. Je to sice hlubokomorská těžba, zatím ještě pořád tam se prověřuje, ale je to jednoduše budoucnost pro Čínu. Ale tam otázka, která je spojená s rybářstvím, potraviny a podobně. A Čína nemá problémy jenom s těmito státy, které jsou a dělají si také nároky na Jihočínské moře, ale zákonné nároky, ale má i sporný souostroví Senkaku, to je zase problém s Japonskem. A když to dáte dohromady, tak nakonec zjistíte a začne se jim věnovat, že nejenom, jak jsem řekl, Tchaj-wan, ale že například na těch spratlo ostrovech, ty atoly, které jsou tam ostrovy, které de facto původně nebyly skoro k ničemu, tak dneska Čína přepracovává na letecké základny. Oni říkají, že to jsou letiště pro humanitární a ekonomické záležitosti, ale jsou to věci, které jsou spojené skutečně s vojenstvím. A uvidíme, do jaké míry se tahle ta situace bude dále odvíjet a zda se podaří celou tu situaci nějakým způsobem zvládnout. Zatím se Čína stává čím dál tím víc agresivnější, což je jeden z velkých problémů. Probíhá zasedání komunistické strany Číny, kdy Xi Jinping chce upevnit svoji moc a chce být tím doživotním šéfem Číny. A ten na tomhletom sjezdu vlastně říká na adresu Tchaj-wanu, že Tchaj-wan bude jednou čínský a že k tomu využije veškeré síly, které k dispozici má. A zároveň, že bude samozřejmě posilovat svoji armádu. Co znamená posilování armády Číny? Čína vždycky byla kontinentální velmocí a měla kontinentální armádu, čili velmi slabé námořnictvo, podobně jako Rusové. Mimo teda těch jaderných ponorek, které Rusové mají. Ale Čína, ta námořnictvo měla relativně slabé. Síla v námořnictvu spočívá v tom, že máte letadlové lodě, čili jste schopni projektovat svoji sílu. Nestačí postavit jenom letadlovou loď, musíte postavit celý ten svaz, který je kolem letadlové lodi, torpédoborce, minolovky, křižníky,
musíte tam mít ponorky a podobně, samozřejmě logistické lodě, aby vůbec les ten obrovský prostředek, který je k dispozici, tak aby mohl fungovat. Dneska Čína má 3 takovéto lodě. První 2 jsou bývalé sovětské letadlové lodě, které se dostaly nějakým způsobem do Číny. Čína je koupila, přebudovala je, dneska má 2 funkční a na vodu spustila 3, to už je jejich vlastní, a to je jaderná letadlová loď. Ty první 2 jsou dieselové, něco podobně jako admirál Kuzněcov, se kterým Rusové demonstrativně vpluli do Středozemního moře v tom konfliktu na Sýrii, a když jsme viděli ty obrovské sloupy dýmu, jak admirál Kuzněcov dýchavičně přijel do toho oblasti nasazení. A proti tomu je pochopitelně Spojené státy americké. Biden několikrát, ale tohle to je jeden z těch jeho citátů, řekl, že Čína se střetne s tou pomocí Tajvanu se Spojenými státy americkými. Blíží se ten konflikt nebo ne? Kolik ještě mám? Povídejte. No. Existuje několik debat, které se berou, které se vedou a které můžou vést k nějakým závěrům. Já jsem si bral jenom několik a vybral jsem si závěry generála Beda Hodžase, protože to je člověk, kterého osobně já znám a relativně často navštěvuje Českou republiku a pracuje tady v tom jednom středisku, který dělá takové ty strategické analýzy. A ten v roce 2018, čili ještě před tou krizí, která začala po návštěvě těch představitelů Spojených států amerických na Tajvanu, říká, že se můžeme setkat nebo střetnout s Čínou asi za 15 let. Počítají, kalkulují, jak bude Čína schopná mimo jiné stavět ony hlavní zbraňové systémy. To nejsou jenom věci těch letadlových lodí, ale například družice dneska už mají Číňané i onu vesmírnou stanici, na které jsou čínští argonauti, jak jim říkají, ne? Nebo kajkonauti, tak nějak zkrátka. A vždycky se mluví o věcech, které se týkají těch vědeckých prací, které se tam odehrávají. Buďme si jistí, že to nejsou jen vědecké práce a že tam je i mnoho věcí, které jsou spojené s obranou, bezpečností, armádami a podobně. Což je jeden z velkých problémů. Dneska Číňani mají letadla, která jsou v té verzi stealth. Nevíme, do jaké míry jsou použitelná, přesto tu technologie mají. Tam je to zkrátka problém. Takže Hodges říká, 15 let a můžeme se střetnout vojensky s Čínou. Není to ale jenom Hodges, je potřeba vědět, že ještě existují jiní. A já jsem si vytáhl tenhle ten poslední citát. Tady debatuje 18.10., dneska je 20., tak to je předevčírem, debatoval americký ministr zahraničních věcí Blinken s Condoleezzou Rice, která byla jeho vlastně předchůdkyní, a který v podstatě říká de facto téměř to samé. Že Spojené státy americké budou bránit Tajvan i vojenskou silou a uvádí to, co vlastně říká ten Xi Jinping na vystoupení na 20. sjezdu, protože v tomto případě to vystoupení bylo až velmi kategorické, i když uvidíme, jak bude ten výsledek toho daného sjezdu vypadat. Čína zvedla skutečně tu agresivitu do poměrně hodně velké úrovně, kdy zase dochází k demonstraci sil, demonstraci těch schopností třeba torpedobolců, kdy se ukazuje jeden nebo druhý. Američané tam do té úžiny mezi pevninou a Tajvanem posílají své lodi, aby zachovali tu propustnost této oblasti. A samozřejmě letecky, určitě jste si přečetli, kolikrát došlo k narušení vzdušného prostoru Tajvanu. Stačí potom i technická chyba a je určitý problém. Takže tohleto to je věc, která dneska má velmi nepříznivý vývoj a musíme s ním počítat. Mimo jiné, jestliže Hodges mluvil o těch asi 15 letech, tak odhadem jsem řekl dobře 2035. Ale existují další odhady, které říkají, že by to mohlo být někdy kolem roku 2049
k výročí 100 let existence Číny. Proč si myslím já, že to také bude kolem toho roku 2040? Z jednoho prostého důvodu. V tomto roce mají Číňané naplánováno, že budou mít 40 až 11 letadlových lodí, které budou v bojové pohotovosti. Čím se vyrovná ten poměr sil mezi Spojenými státy americkými a Čínou na moři, ale Čína bude mít za sebou tu pevninu, protože ten konflikt by se odehrával v těch částech Tichého oceánu poblíž čínské pevniny. Čili to je věc, se kterou musíme počítat, ale my jako Evropané si musíme uvědomit to, co jsem řekl na začátku, že tak, jak se bude zhoršovat prostředí na Dálném východě, tak budou Američané čím dál tím víc požadovat, aby Evropa se starala sama o sebe v oblasti bezpečnosti, protože jejich hlavní problém bude, že se budou muset starat o ten problém, který je na té západní části Tichého oceánu. Čechy občas navštíví člověk, který se jmenuje George Friedman, což je napolo Evropan, nebo je to potomek Evropanů, který předpovídá, jak bude vypadat pravděpodobně svět v roce 2009. Například už předpovídal, že se rozpadne Rusko. On říká, že se rozpadne Čína, nevím, jestli se to povede Číňanům, ale třeba říká, že Polsko se stane lídrem ve střední Evropě. Dneska je to téměř jistota. Jo? A v roce 2015 tam už říká, že se dostáváme do té skutečně velmi nebezpečné doby a pro nás to vyplývá, že je nezbytně nutné zbrojit, zbrojit a zbrojit. To jsem tam napsal pochopitelně já, ale jenom to, že se zvyšuje nebezpečí to, že české ozbrojené síly nebudou jenom posílat vojáky na nějaké zahraniční mise, ale že se může stát, že při tom komplikovaném prostředí se čeští vojáci dostanou do skutečně intenzivní války, podobně jako je na východní Ukrajině. Když Američané prohráli v roce 1975 válku ve Vietnamu a ta americká armáda byla totálně v troskách, drogy, korupce, nízký morál, základňáci v podstatě nebyli, že jo, vystřílený z Vietnamu poddůstojnický sbor, tak dostali američtí generálové úkol provést reorganizaci a změnit americkou armádu. K tomu použili takový ten vojenský přístup managementu totální kvality. Deming a jeho kolektiv. Mimochodem, ten stojí za zázrakem Japonska. Udělal si to pochopitelně v té své verzi. V roce 1991, po první válce v Perském zálivu, přestoupili američtí generálové před svého prezidenta a řekli, pane prezidente, tohle je zreformovaná armáda. Kolik to bylo let? 15. A my jsme připraveni zreformovat českou armádu za 2 roky. Zpracujeme kvačer a dáme tam, jaké jsou parametry finanční, všichni politici s tím souhlasí a za 5 roku už to neplatí, za 4 roky vůbec ne. Tak je to, proč česká armáda není schopná modernizovat, proč se pořád potácíme v těch problémech, jako například brigáda rychlého nasazení, která se začala modernizovat v roce 2006 a do současné doby není zmodernizována. Každý ekonom vám řekne, že takhle dlouhý projekt je tak drahý, že se nakonec nevyplatí ani v tom pokračovat. Kdyby to bylo v civilu, tak civilní majitele nebo soukromí majitele už takové manažery dávno vyhodí. Takže to je asi náš problém. Tadyhle je ten případný rozpad Ruska, o tom už tak asi mluvit nebudu a nechci se k tomu zpátky vracet. Co nás nejvíce ohrožuje v tomto prostředí, nejednotnost. Pokud nebudeme schopni najít společné řešení, tak se může stát, že Evropa bude skutečně tou Evropou, která bude vždycky ve vleku událostí a nakonec se dostane do nějakého problému, který asi pravděpodobně nebude příjemný pro někoho z nás. Pane vedoucí konference, skončil jsem.